Tady dneska vystupujeme vlastně komorně s triem Bohemo, kde hraju na housle. Je to zajímavá zkušenost pro nás a musím říct, že ta technologie, která tady na Hamu je, tak to už je tak vlastně blízko tomu živému vyučování nebo tomu živému setkání, že už vlastně chybí jenom ta přítomnost, ty 3D osoby tady. Určitě zajímavý zážitek, zajímavá zkušenost, pro mě to bylo poprvé, co jsem takto na dálku s někým spolupracoval. Zcela jistě je tato možnost zajímavá, proveditelná a dá se takto zkoušet, popřípadě i hrát. Samozřejmě rozdíl mezi tím, když vedle vás ti muzikanti sedí, dýchají, hejbou se, tak ten rozdíl je právě v té osobní přítomnosti ve smyslu společného dýchání, jo? Společného nějakého prožitku a nakonec, berte v uvozovkách, i společného piva po koncertě, což tady na tu dálku asi opravdu nepůjde.